Don't you think we're done? Co se děje, já vás vítám u dnešního videa a dneska jsem tu ve hře jménem Buckshot Roulette a budeme tu hrát proti takovým cápkovi, takzvaně o život, tak se říká, a tím to myslím fakt doslova. Tak jo, máme se tu podepsat, tak se podepíšem. No a jdeme na to, uvidíme proti komu vlastně hrám, proti. Dvě slepí, jedna normální, hraju to poprvé, uvidíme, inspirace máte vojsko videa, inspirace od House. Tak měl by tam být dva slepí, takže vždycky by se měli pavouči. V pohodě, to furt to můžeme dát. Teď hrávám a tam už jsou jenom slepí. To už víš, že tam jsou jenom slepí. OK. Pak tam nabíjí a dej mi to. Já bych zkusil druhý. To jsme ještě neskoušeli. Ale tak já mám nějaký smůlu. Jsem chtěl říct štěstí. Mám štěstí, to teda není jako. To nějak vidím. A nic, tak jdem znova. No, jsme tu takhle krásné místnosti na záchodech. Tak jo, znovu se vidíme. Tak snad už to vyhrám. Nebo aspoň ty dvojky by se mohly dát. Pokud se vám každopádně videa z toho budou líbit, tak nezapomeňte dát like a odběr, napsat do komentářů, pokud se to víte. Pokud bude stejný, tak bych to měl střelit do něčeho. Ale stejně nebude. Tak bude to asi normálně, nevím co. Díka ví nějakou náhodou. Teď už je tam jenom prázdná. Naštěstí. Tak jo, ten bych šel asi do něj zase. Tak uvidíme. Snad budeme mít štěstí. Tak pojď. To já ho ani jednou netrefil. Já už si nepamatuju, co tam je. Tohle to tam je. Byla tam červená. No nic, tak už po třetí se setkáváme. Jako ten bot, no ten Miller má jako hodně velký štěstí teda. Takže logicky by dávalo, když to prostě střelíme do nás, tak jsou tam dvě, jo. Takže je větší šance, že tam bude prázdná. Nice. Dneska 50 na 50. No něj. OK, nevadí. Máme jenom -1 život, jo. Tak v pohodě to ještě ne. To ještě půjde. Třeba to ještě dáme. Další. Teď mi dávalo smysl, když se střelí, tak bude větší šance, ale logika tady říká, že větší smysl nedává. Teď se nepletu. OK, je prázdno. A teď už tam jsou jenom... No, to jo.
První kolo vyhraný. Tak ještě to druhý. Jasně, že jsme vyhrali. A jdem na to druhý, no. Let's make this little more. Něco nám tu jede nějaká krabička. 2 itemy. OK, tady v té krabici budou nějaké 2 itemy. Lupa. Cigarety. Viděl jsem, co to dělá. Jak jsem říkal, koukal jsem se na houze, toho tu mám taky. 1 slepá, 1 ostrá. Lupu bych nevyužíval. Prostě bych to střelil do něj. Uvidíme. Tak nic, tak máme jeden jiný život asi. Si myslím, že máme určitě. Ano, máme. To furt to můžeme dát, jo. Furt to můžeme dát. Další 2 věci. Ukaž. Pouta. A cigarety. Dobrý. Tak jako první 2 a 2. To je krása. Jako první bych si dal si cigara. Až to dobije. A dal bych mu pouta. Tak. A teďka na něm vystřelíme prostě 2krát a uvidíme. OK. Pokud jako teďka mám bude... Pokud to si děláš jako... Tady využiju lupu. Asi předpokládám, že se vezme navíc, no asi, takže nám ubere za 2. Ok, to furt nic není, furt máme 2. Furt to nějak můžeme dát. A teď ideálně do sebe to napal. Jo, my, ok. To půjde na něj. 3-2. Dealer má 3, máme 2. Další 2 věci. Cigarety, nice. Vyhýlujeme se. Nevím, co teďko dělá pivo. 3 a 2. Škoda, že nemám pouta. Komu se to dělá pivo, teďko nevím úplně. Tak si dáme pivko. Tak zrovna tam byla. Tak bych to dal domů. Pokud tam bude, tak... Dobrý. Tak pokud to dá, tak jsme dead asi. Asi určitě. A teďka už tam je ale plná. OK. Tam přejdu nové věci, takže já si budu muset dát určitě cigaretku a pivo. 3-3. No určitě se vyhýlujem, asi bych použil lupu, protože nic jiného nezbývá. Můžeme se ještě vyhýlovat, tak si dáme ještě, ať máme 3-3. Má pouta, to se mi vůbec nelíbí. No jo, to jo. Tak si upůjeme trošku. A zvojem. No, to je krásný. Nevím, jednou střelit a je to. Hlavně ať nás nespoutá teďko. Tak to jsem přesně čekal. Vyhodil si červenou, to je v pohodě. Teď si vyhodil slepou. No, teď. To je krása. Tak jo, poslední kolo. Zatím vyhráváme. Za
nic na to vyžiju. Vždycky hrajeme čete. No a teď jdem na to. Finální kolo, přesně tak. Musíme tohle vyhrát. OK. Ale se moc snažím. A to je jedno. Jdem na to. 4 itemy. Lupa, dobrá, to je dobrý. Pilka, to se hodí. Cigarety taky a nebo není takový, ale to je jedno. Jako dávalo by to smysl, kdyby se teďkom použil pivo. Já si použiju pivo. Dobrý. Ale třeba bych to nemohl. To bylo špatný. Minus 2, jo, furt jako přežijeme snad. Au. Na 4, aha, jo. Což nevadí. Další 4 věci. Pivo. Já nechci pivo už, hlavně. To je úplně o ničem pivo dám. Já jsem již si spoutám. Má hodně těch piv, takže já si dám cigaretu. Můžu jedno pivko. OK, to jsem využil dobře. A teďkom... No jo, vyšlo nám to čekat. A vyjdem si... Papal. Čau. Má pouta furt. Má furt pouta. A teďkom to po něm prostě budeme pálit. A uvidíme. Nevadí. Hlavně, že tam to nám vyšlo. No, dej si. Máme stejně. Tak už nemáme stejně, už má 6. A to tam moc nemám, on má hlavně jenom ty pivka, takže to je v pohodě, to mě nevadí. Tak si klidně vypiju všechny pivka, protože on si všechny vyhází. Mám pocit, že teď tam jsou jenom slepí. Teď tam jsou jenom slepí, takže si zbytečně vyhází všechny. Nejsou tam jenom slepí. Aha. Teď já měl pocit, že tam jsou jenom slepí už. OK. Pivo nechci hlavně, prosím. Ale nevadí. Pouta také nejsou špatně. No, každopádně bych se určitě vyhýbala. Zkusíme zase taktiku s poutama. Prostě nasledíme pouta. Teď bych využil jedno pivko, pokud to tam bude, tak. Ok, byl tam. Má pouta, takže prostě pal do něj. Jako pokud tam teďkom bude zase. Takže mu můžu dát pivo nebo ne, ale pokud tam bude, tak. Byl tam. Tohle pouta ne. Já si pivko, ale v pohodě. Vyhodil si černé. Zase se vyhýluje. To je krásně, že se teda vyhýluje. A zabí se. Škoda, ok, nevadí. Pivo nechci, to mi
Lupu máme. A to máme úplně klíčem. No jakož mám hodně pět, takže bych jedno vyplejtval. Malý lup, to se mi vůbec nelíbí. Dáme si ještě jednu pivku. No tady bude červená, tak to pustíme. No dobrý, abych to dal asi do sebe. To nevyšlo. Teď dám asi lupu. Dobro, asi a stejně si to uřežeme, pokud budeme na tahu. A dostaneme barva. Ještě bych se vyhýloval. No jo, musíš počkat. No jo, ale krásný 6. Díle. Čau. Máme jako kdyby jsme nic nedostali. Tam ještě je nápoj. Aha, to jsem vůbec nevěděl. OK, zase má 6, to je krása. To mě fakt těší. Jasně, vyhýluj se, to vyžil. Au. Čekaj, tam nejsou snad žádný náboj. Nejsou. Pouta hodí se. Pouta další taky jsou. Ale ne všechny pouta. No, děkuji. No, jelikož máme tolik hodně pout, tak bych se určitě vyhýloval a prostě ho poutal, no. Jelikož nám padly 3 pouta. Ok, červený. Mějeme jedny pouta. On taky nemá málo pouta, má 3, no. No a teď co? Na sebe, ok. No, pohoda. Cigarety byly k ničemu asi úplně. Docela k ničemu ti byly. No, ale úplně k ničemu, protože tam nic nemáš. No, tak nic, tak máme minus 2. Tak čau, živote. Teď tam padly hodně dobré věci, ale za to jsem rád. Za to, co nám padlo. Takže zase tam máme začíno. Škoda, že nemáme nožů. Si bych to není vypálil. To vyšlo. 3 jabka mám. Ještě jednou ho trefíme. A nebude se moc dílovat. Co jsem to neviděl. Takže doufám, že to tak je. Rozdělím se.
No, je tam červený, takže moc se už nevyžíváš. Je zatím čus. A teď by se healovat neměl, nemám pocit. Aha, tak mám asi dobrý pocit. Ne. A Radinos, ale no, nebude se healovat už. Už se nebude healovat takový. Nelíbí se mi to, že mě poutá, nelíbí se mi to, že bere lupu. Ale naštěstí nemá noží. Takže se můžeš healovat, nebo co? Aha, ale ti to nic nepřidá, tak to jo. No to je v pohodě. Stačí jenom, aby jsme měli jednou hitli. Jasně, vypadejte si všechno, oni na mě jednou střelujou. Já mám plnou. Nic tam nebylo, super. Jsme na řadě. Takhle jsme. On měl ještě jeden tah, on se tam popravil. Takže jsme asi vyhráli. Vyhráli jsme. Co tam je? Aha, nějaký boxík. Nějakou zbraň samotnou jsme dostali možná. No, ne, zbraň, prachy. No jo, no. Tak jo, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, odběr a napsat do komentáře, pokud chcete víc takovýchhle videí. Já se s vámi loučím. Mějte se pěkně a čau.